Ale vy jste měl někdy problém jako způsob, nebo někdy vám říkali, ve škole vám nebylo rozumět už? No já jsem právě měl už na přijímačkách, právě když jsem byl na JAMU, tak oni měli takovou poradu o mě, jestli mě vzít nebo ne, protože... Nevěděli, co jste tam hrál, jako jo? No oni právě, to mi říkali právě o ročník výš kamarádi, kteří tam byli, tak oni zase měli zprávy z toho horký, jak to je se mnou. A oni mi říkali, že prej jakoby ty improvizace nebo takový ty herecký dopadly dobře, ale jsou tam dva tábory, že prej mi není rozumět vůbec, jako, že nemůžu mluvit jako, a že prej se to nedá naučit, jako, že to je prostě nějaký vrozený. A nakonec mě teda vzali. A pak jsem měl teda ve druháku nařízený od děkana Kovalčuka povinně denně, hodinu denně individuálku TMP, techniku mluveného projevu. To jsem měl jako já jediný z celé školy povinný, denně. A to jste dělal? To jsem chodil, no. A mělo to teda? No to já právě nevím, jestli to mělo nějaký, jako já mám pocit, že mluvím furt stejně, jako jo. No a teď hrajete dokonce v muzikálu, že jako jim? No, Luci, že? No hrajeme s Davidem, no. Jo, se no synkem právě. A tak jste si dal na zpívání teďko, jako? No, ale... No, spíš jako na to hraní, ale zároveň tam mám písničku jednu, kterou právě jako zpívám, ale jak já právě z těch handicapů se musím dělat ty přednosti, tak já jsem si to třeba pojal tak, že ta moje postava, kterou tam hraju, že občas, že jednak jí občas není rozumět. Jo. A neumí zpívat, ale hrozně chce zpívat, jako jo, že vlastně, že si to vždycky musím jako pojmout nějak, jako aby... No to chápu, no. To já taky, no. Takže tam zpívám jednu píseň takovou. No ale dobrý. No, jako dobrý, jako já, jako nikdo mě, jako byli různý, jako v tomu představení vytýkali hrozně moc, jakoby různý věci a za něco chválili. A v mý písni nemluvil nikdo, teda, jako jo. Nikdo. Takže asi dobrý, no, jako. No, ale jste jinak člověk, který si pouští muziku a... No, to je právě ten důvod, proč vlastně já jsem vlastně do toho šel, protože já ten žánr vlastně jsem nikdy jako nějak, jako... Neskoušel. Jako neskoušel a taky jsem ho jako nikdy mě neuchvacoval muzikál jako. A já jsem právě, to je Lucie, na který jsem vyrůstal na té kapele, ano, že jo. A to jsou prostě, si pamatuju, jak já jsem v tom klubu, a navíc tou rolí mám taky společného, to já jsem vždycky zůstal v tom klubu poslední, že jo, ve 4 hodiny ráno a co tam zbylo za ty holky, že jo. A pak jsem pouštěl do toho jukeboxu právě Lucie a koukal jsem po nich jako, že jo. Takže vlastně já jsem spjatej s tou kapelou a i s tou postavou trošku, jako, kterou hraju. Jako. No, čili pro vás je to svým způsobem opravdový příběh. No, to já si vždycky hledám, jako něco opravdového. Jako. No, a to někdy jenom dobře. No, já právě nejsem ani ten herec, který se, jakoby, proto já bych třeba nemohl hrát třeba rektora filozofické fakulty. Jako, jo. Moh, ale musela by to být třeba crazy komedie. No. Moh. Jako. A pozor, oni třeba vědci a podobně, ty pak už taky... jsou takový trošku spožděný. Jo, věci. Třeba vědec žije tím svým, jenom to byste taky mohl hrát. No já právě asi ne, jako jo, to já... Proč ne? No já právě jako, no protože já mám právě, to je právě, to souvisí s tím, že já právě jsem, jako jak mám ty handicapy herecký, tak já ani nemám jakoby tu motivaci sám sebe přesahovat, jako jo, jako herec, jako jo. No tak jako kdybyste hrál vědce, jak se naučíte ty věty a hotovo. No jo, ale já myslím, že by to bylo nevěrohodný. Proč? No, že... Tak věci jsou částečně šílený. Jo, takhle, jako že by to byl... No... Oni jsou vysazený na ten svůj obor, na to téma, a to ostatní tak nevnímají. No tak záleží, tak možná by to asi, kdyby to bylo nějaký... No, ne, no já nevím, já bych asi jakoby dopředu, jakoby asi ne to. Do toho nešel asi. Proč ne? No protože... No, protože bych asi se s tím nedokázal nějak jako... No, hrát vědce? No. No, když jste hrál Romeo, hele, Romeo je těžší pro vás než... Ale to mě ukecali, jako, že to je puberťák jako já, jako jo, že on byl taky takový... Na tohle by byl vědec jako vy? A miloval taky, že jo. No, ale já nejsem vědec, jako. No, ale on by to byl takový typ člověka jako vy, jenom by to byl vědec a taky by třeba miloval. No to jo, ale tak by byl jako člověk jako já, jako by takový blázen, ale já bych neuměl přemýšlet jako by za ní, jako jo, protože to on to je... Ne, tak to byste stal napsaný. No jo, že? No jo, ale já mám vždycky, pro mě je takový vždycky důležitý, abych trošku za tu postavu mohl přemýšlet, jako no. I mimo jako aha. Ten text. Jako. A vy jste měl už dědečka herce, že jo? Čili vy to máte v rodině? No já to mám v rodině, ale já jsem ho nikdy nezažil, ale on byl herec. No. A to je právě to, proč jsem pochopil, že jo, proč ty
rodiče herců, jako, nebo rodiče herců ne, proč ty jako herci nechtějí, aby jejich děti byli herci. Takže můj tatínek mi to rozmlouval, když jsem šel na tu jamu. Protože můj děda byl herec, který vlastně hrál velký role v tom D34 u toho F. Buriana. No a pak byli jak v 50. letech mu jak miglo, jako, stal se komunistou, ale fakt mu jakoby jako, a pak šel na Vinohrady a hrál malý role, jako, malý postavy. A on ten herec potřebuje jakoby velký úkoly, jako, aby furt ukazoval, jako, že je dobrý. A takže on vlastně z toho jako, mu úplně se zbláznil. A takže já to mám možná takový podvědomí, že vlastně, že... Pozor na to. Že pozor na to, no. No to jo, to by herec měl mít. No, takže já se snažím jakoby... Sešetřit. Sešetřit tak a nemít jakoby nějaký plány, jako. Já jsem například šel, že a pod plynovou lampou jsem si prečítal jeden odstavec a pro nejbližší lampu jsem si ho zopakoval. Aha. V duchu. Jo. Že? Jak se to má správně? Potom znova jsem zostal stát, prečítal jsem si, taky blbec, co si musel připadat. Ale ľudia prostě to brali. Já jsem se takto vlastně trénoval. No a jaký si vedete statistiky teda? Svoje vlastně. Ale já o čem? O fotbale? No, fotbal. Fotbal. Fotbalovou a jako si zapíšete výsledky? Fotbalovou ligu ne. Já jsem možno jediný novinár, pardon, kolegovia, který eviduje góly nohou, hlavou, z priamého kopu a z pokutového kopu. Většina novinářů eviduje počet gólov. Ano. A vy ještě... Nastrieľal toľko a toľko gólov. A vy si evidujete... mě napríklad zavolá nejaký bývalý futbalista. Počuj, Karol, koľko gólov som dal hlavou? Ja som dal v lige 120 gólov. Koľko som dal hlavou? A vy se jdete podívat? Já se poviem 43 hlavou, 8 z pokutového kopu a 12 z priamého kopu. A to máte komplet... Mám značky, mám svoje značky. Já mám prostě každý tým na začátku sezóny formát A4 a tam na jednu stranu si píšem zostavy. Ano. Od brankára, obrana, záloha, útok a také. A pripisujem nových hráčov, ktorí vstupujú do súťaže. Mám vždy meno, vek, počet zápasov v lige do začiatku sezóny. Počet gólov. Hore si napíšem rodisko a kluby, ktorý mi prešiel, než sa dostal do tohto klubu. A potom po každom kole evidujem štart, to je rovná čiarka. Ak nehral celý 90 minut, taká predĺžená nulka. No tak vy komputer nepotřebujete, vy jste hard diskem. Žlté karty, červené karty píšem predmeno. Žlutá karta je bodka, červená je krížik. Viem, koľko má karát. A góly píšem podmeno. Každý gól. Normálny gól je bodka. Gól hlavou je bodka s takou čiarkou. Gól z priamého kopu je x-ka. A gól z pokutového kopu je krížik. A prosím vás, jako... Já si koupím noviny ráno vždycky pondělok. A kterou ligu sledujete? No, nejvyšší, no, u nás Sorgon ligu, jak u vás Gambrinus. Jo. No. Takže tu komplet celou ligu. Nepochopím do smrti, proč jsou to pivné ligy. A i vaša je naša. Já vím, no. No však, ale no. Někdy to podle toho vypadá. Můžu se ještě... Jo, jen si dejte. Můžu vám k tomu dát jedno. No dobře, a jak dlouho potom, než to zapíšete, jako, jak dlouho vám to trvá? Tak pol 10, ne, koľko, no pol dňa, no to je jedno, já to urobím, to musím. Ale horšie, keď som ja niekde na zájazde, no. Lebo ja, aj teraz napríklad, dnešné noviny mám objednané, už odložené. Jo, aby ste to mohl potom... Lebo ja väčšinou, ja, keď som povedzme na východnom Slovensku, tak si kúpim noviny pre informáciu, ale evidujem si veci z tých novín, ktoré vychádzajú v Bratislave, lebo proste ľudia si vedia, nie každý, že vychádza niekoľko vydaní. A povedzme, na východ Slovensku ide prvé vydanie, kde večerné zápasy sa neobjavia. Aha. Nestihnú. No, čiže ja potrebujem ten základ, to posledné vydanie, tak mám to odložené, tak tu nekupujem noviny, mám ich odložené v Bratislave. A přijedete a musíte to... Čili vy, když jedete na 14 dní, tak vás čeká dost práce? Ano, já to vláčím za sebou všetko, alebo to mám odložené. A potom to všetko, musím to všetko dohánět. No ale tak to je... Jinak viete, pardon, že jsme tu, možná, že v dějisku zimnej olympiády. To je možný. V roku 2022 by tu mali být zjazdové disciplíny. Když se to povede. No, když se, no, tam je konkurencia silná, Oslo a
No co, podobné, tak ti mají olympiádu každou chvíli. Já jsem necepil s tím mojím jménem, s tím jménem Polák. Já jsem byl na 12. No. No. Na 12. jsem byl. Na pretekoch míru, na závodě míru, byla taká prax, že novináři dostávali prostě jakože v cudzích krajinách dostávali diety. To znamená, u nás v Československu jsme mali normální diety, tedy to bylo 25 korun, nebo jak, že? Ano. A v Německu jsme dostali nějakých 150 mariek, v Polsku nějakých 300 zlotých, tak jakože na kávičku a na to fajčí, tak na cigarety. A domácí nesměl dostat peníze. Já jsem jedna, nevím, který to byl ročník, etapa Ostrava Katovice, přišli jsme do Katovic, tak se rozchýlilo mezi novinármi, na izbe 214 se vydávají těch 300 zlotých, tak tam idem s tou vysačkou, prídem, paní ta kuká do toho zoznamu dvakrát, a zvorí, bardzo přeprašam, no pana tu nemá. Jo, tak jak nemá, jeďe z Berlína přes Pragu tu do Katovic, jak nemá. No nech pán dojde jutro, ráno. Tak jsem došel ráno, tam obrovská zábava, vie pan, jak bylo. Jedna kobieta, jedna pani diktovala nazviska, druhá písala. Ano. A povedala numer 258, Polak. Došel šéf, hovorí, do Pierona pani nezná, že Polak nemůže dostať peníze. Tak máš škrtli. No. Na Slovensku som dovtedy netočila, čiže moja prvá skúsenosť bola v Prahe a povedala som si napríklad, že chcem vidieť filmy pána režiséra Krejčíka, no tak mi tam nainštalovali, ja neviem, všetky tie prehrávače do mojej hotelovej izby, ktorá bola tiež super, no som si žila v prvom ročníku na Veršenu. Ako mela ste to peníze, všetko? Všetko, no, posteľ, akože brutál, no. No, čili by už jste byla spokojená v Praze? Už tam to bylo dobré. No, ale to proto, že jste teda poprvé filmovala, ale? Nie len preto, myslím, že to bylo celkovo, ta produkcia byla velmi dobrá. Byla dobrá. Mm-hmm. No a pak teda tahle evropská, to bylo ještě lepší? To bylo ještě lepší. No. No, a potom jsem išla robiť slovenský film, který jsme za 14 dní nějak dali dokopy. Spali jsme 4 hodiny denně, točil se to většinou po nociach. To je cvičení civilní obrany vlastně. No. No, ale najlepšie na tom je, že ma to bavilo najviac z tých všetkých vecí, tak aby som to uzavrela. To tak musí být, tak tam není tolik peněz, tak to musí se točit rychlejš. A druhá věc je ale, že když je to dobrý film, tak to tomu ráda obětujete, ne? Ano, chcete počuť, či to je dobrý? Podle mě ano. Pavel to má stejný, ale takový ale váš... Já mám taky. Taky mám. Dobrý. Pane Poláku, momentík jenom. Já mám taky vinš novoročný. Prvný. Jo, jo. To si pak dáme s Gábinkou, až jí bude 50. No. Že, ne, a to všeobecně, to platí, že v novom roku daj len tomu, kdo ti dává kľúč od domu, nové auto, ano. Teplý kožuch, byť by to byl blbej pošuch. Jo. To je taková pragmatická říkavka. No, ale tak... My jsme od toho ještě utekli, já se na to hrozně zvědavý, tak si to neodpustím. A taková vaše představa, není to trošku ten herec? Je to trošku herec, lebo... Ne, ten myslím, ten... Ten který? Který? No, co byl tak galantní na těch tiskovkách, jak se jmenuje? Aha, tento, no, je to můj typ, ano. Je to váš typ? To je, ale... No a čo, já mám celkovo... Můj problém je, že mám velmi rada platonické lásky a že si s tím tak nějak vystačím. Ale to chápu. Ani to je asi len štádium nejaké, však. No, cože? Že to je asi len nejaké štádium ešte. No jo, ale vleče sa to, vleče sa. No tak tenhle herec to byl váš typ, že jo, tak proto taky na vás. No máte co dělat.